Tak a dneska se podíváme na tuhletu fotografii. Je to už listopadová fotografie. Ono hodně lidí si myslí, že když budou fotit na podzim, že bude to listí žluté, ale tady to funguje tak, že opravdu až někdy, možná nejdříve někdy v první půlce listopadu, ty listy začínají žloutnout a opadávat, takže v podstatě kdo má pocit, že v září nebo v říjnu nafotí takovéhle fotky, tak určitě to není tak. Prostě září, říjen je tady ještě zeleno a velice veselo. Takže kdo chce nafotit takové podzimní fotky, musí si počkat do listopadu. Listopad už má ta specifika, že obvykle nebývá už úplně teplo a nebyl to ani případ tohohle focení. Já mám někdy pocit, že tady u nás je to někdy jak na větrné hůrce, jak se říká, jestli znáte Emily Bronte. A opravdu bývá tu někdy, že tu docela fouká. Ono na to focení a speciálně při těch teplotách už kolem těch 10 stupňů nebo i méně, ten vítr už pocitově zase ubírá nějaké stupně, nebývá to úplně veselé focení. Modelka se klepala už, když jsme šli na tu lokaci, ale zase věděla jsem, že máme tak zhruba tu půl hodinu, takže se zase fotilo tak jakoby rychlým stylem, ať máme na nějaké ty naše 3 fotky dost materiálu. Určitě by se tam vybralo víc, ale stejně nakonec pro mě z tohohle setu jsou prostě top asi 2 fotografie. Vždycky to tak bývá, že vždycky jde vybrat prostě spousta fotek a z nich jsou jich 5 nejlepších a když se na ně po chvíli díváte, tak zjistíte, že z těch 5 jsou stejně nejlepší jenom 1 nebo 2. Zkrátka nemá smysl ukazovat víc fotek než ty nejlepší. Teď jsem se trošičku dostala někam jinam. Tak, měla jsem ještě šaty, tady ty, které jsem potřebovala ještě nafotit. Oni už se teda fotili jednou předtím, ale potřebovala jsem nějaký ještě zajímavý další tvar. A fotilo se taky poměrně teda rychle, byl chlad, modelka mě teda vydržela. Jinak k téhle fotce je potřeba ještě i říct to, že vlastně ty listy, co tam vidíte, že lítají nad tou modelkou, tak ty jsou tam teda přidané až v postprocesu, ty tam vůbec nebyly a ještě s čím jsem si docela hrála. Tak já říkám tahle ta modelka, ale já jsem zapomněla říct, to je Simonka, tak vás ráda představuju, to je Simča. Tak ona měla původně tu zvednutou ruku natočenou tak, jakože dlaní směrem doleva, směrem ven. A mně se celkově ta fotka moc líbila, ta póza toho těla, těch šatů, prostě ten tvar se mně strašně moc líbil. Ale ta ruka, když byla natočená směrem, ta dlaň směrem ven, tak to na mě působilo, jako když se hlásí, nebo jako když chce zastavit taxík. A strašně mě tady ten moment, ten dojem z té fotky kazil. Takže jsem se nakonec rozhodla, že tam tu paži domontuju z jiné fotky otočenou naopak. Samozřejmě ono to tak jako šlo, nešlo, ono tady ty věci měnit, ještě tam musíte měnit stíny, nebývá to úplně jednoduché, nebo aspoň ne pro mě. Já mám radši, když používám do montáží věci, které jsou hotové a které už jenom tak jako doladím a tahleta paže mě dala docela zabrat, přiznám se, to listí, to je otázka sekundy skoro přidat, nebo taky o 10. Ale s tou paží jsem si teda hrála docela dlouho, takže vězte, že tahle fotografie takhle v originále nevypadá, měla tu dlaň natočenou ven a opravdu mě to strašně evokovalo to volání taxíku a vadilo mě tam, že mě tam vznikal ten dojem u fotografie vlastně tohoto stylu, takže to je příběh téhle fotografie. Já jsem teda ještě v tom setu, protože vím, že Simča toho schopná je, ona je taková pěkná, utlá modelka, pohyblivá. My jsme fotili i nějaké fotky, že ona byla opravdu hodně zakloněná, protože samozřejmě já jsem si vymyslela zase nějakou specialitu. Já když zase vidím, že nějaká modelka je schopnější, co se týče pohybu nebo rozsahu pohybu, tak se toho taky snažím využít, protože málo kdo je.
a vznikají pak zajímavější fotky, tak byla i zakloněná, nicméně potom nakonec tahle ta fotografie a ještě pak jedna jiná, to u mě vyhráli, co se týče prostě celkového toho, jak vypadaly, takže v tu zakloněnou jsem nakonec asi nepoužila do svého portfolia a nepoužiju, ale dělali jsme tam taky další takový skopičiny během toho focení na to, že jsme na to měli opravdu krátkou dobu. Simče byla fakt zima, už když jsme tam šli, ona měla nějaký takový ten vlněný kabát, pod tím toho už zase tak moc neměla a jak ono foukalo a zafoukávalo jí tam, tak nebylo jí úplně do smíchu, už když jsme tam šli. Ono potom, jak já říkám, když ukážu pár fotek, co vznikají, tak pak už najednou je každá ochotná daleko víc spolupracovat a dělat víc věcí a vydržet déle, ale ten začátek je vždycky takový oťukávací a vlastně se Simčou jsme zatím fotili jenom jednou a tenhle set, ale já si myslím, že zase něco pak klapne, tak si mi se zase pak někdy ozve, až budu hledat.